pana de Lochefoucault. Neřesti, mezi které vstoupí ctnosti, jak jedy, mezi které vstoupí lék. Opatrnost je ochránkyní ctností, svádí k ní a používá ji užitečně proti zlům světa. Naše ctnosti jsou často pouze skryté neřesti. Jako naše dobré vlastnosti. Schovívavost je někdy definována leností, jindy lenošením, často strachem a téměř vždy všemi třemi pospolu. Thank you.
Nepodceňujeme nikoho, kdo je neřestný, ale pohrdáme každým, kdo nemá žádnou ctnost. Kdybychom neměli žádné chyby, neměl bychom takové potěšení z chyb těch ostatních. Často druhým prospějeme, abychom jim mohli beztrestně uškodit. Tím, co nám zabraňuje zbavit se jediné neřesti, je to, že jich máme víc. Staří lidé rádi dávají dobrou radu. To proto, že si nepřipadají natolik staří, aby dávali špatnou. Thank you.
Thank you.
Thank you.
per virtute e conoscenza. Thank you.
aby respektoval toho, kdo má vše. Mnoho svého času jsem strávil ve vězení. Za podvod. Za krádeže. Za také za a především za a na co jsem nejvíce hrdý je
milá. Vidíte si tak.
Thank you.
Thank you.